Se líbí ten přízvuk? Ne, zakazané. Já jsem doma. Bože, to je tak hezký poslouchat tenhle přízvuk. To byla ty sami, že? To je mi jasný. Teda mi dáváš pozor už od mých 8. Tady pan moderátor na začátku říkal, že mě někteří z vás znají z televize a z divadla a že dneska se ukážu jako zpěvačka, what the fuck. Zpěvačka byla vždycky, pane moderátore. Já jsem seriálu hrála jenom párkrát, ale hlavně jsem vždycky zpívala, hlavně v Hlučíně, v Hlučínském Slavíčkovi, zpěváčkovi. Ale chtěla jsem se zeptat, je tady někdo, s kým mám společnou minulost? Třeba ze základní školy, nebo z nějakého kroužku, nebo z dobrých starých let? Přiznejte se, tak ty jsi jediná. Ale my jsme to spolu zažili víc, než možná by jsme zvládli s několika lidma dohromady. Fajn. Každopádně Hlučín, háj všechny místa kolem vždycky budou moje nejoblíbenější místa. Já jsem hrozně ráda, když se můžu vrátit. Opravdu se cítím doma, cítím se v bezpečí, cítím se sama sebou. Děkuju za to, že tady dneska s váma můžu být. tak my jsme se hrozně dlouho chystali. Teda ne, že by se kluci hrozně dlouho chystali, protože oni jsou prostě krásní, když se probudí, ale mi to chvilku trvá. Takže mi asi hodinu dělali make-up a vlasy, my jsme vylezli na stage a začalo šíleně pršet, ale že brutálně pršet. Takže jsem za chvilku vypadala jak... Já nevím, jak se vypadala? Řekni to nahlas, řekni to všem. Krásně, že jo? Říká, protože ho platím, takže on musí takové jako mluvit, ale... Veškerý make-up byl pryč, kompletně celá řasenka se rozpustila, vlasy prostě pryč, pršelo, bylo to epický prostě, já jsem si připadala jak člen kapely Metallica, prostě, dobře, nevím, co bych dělala v kapele Metallica, možná bych prodávala merch, ale byla jsem součástí kapely Metallica v tu chvíli najednou.
že jsem strašně ráda, že teďka nám tady neprší. Jediný, s čím trošku bojuju, je, že jim padají kalhoty. Takže kdyby náhodou spadly, tak mi to neříkejte. Já bych si připadala trapně. Ale však to ani nefoďte v tu chvíli. Já vždycky před touhle písničkou, kterou teďka bych chtěla jít tak jako k vám, postavte mi ty kostky tu před sebe, ať můžu tam jít. Já nejsou Ježíš. Co? Na záda? Já vždycky před touhle písničkou, která teďka bude rád, vám zahrajeme, říkám takovou krátkou věc, ale myslím si, že nechci od toho úplně opustit, tak chci to říkat vždycky, protože to za mě je hrozně důležitý. Ta píseň, která teďka zazní, vznikla protože mě od malinka šikanovali na základce a pak i dál a na sítích kvůli mému úsměvu. Možná se to někdo zaznamenal, možná ne, ale hodně dlouho jsem si trpěla tím, že mi lidi psali nenávistný komentáře na můj úsměv. Říkali, že bych se neměla smát, že je odporný, že vypadám jako kůň. Co máš proti koňu? Strašně důležité zvíře. Super salám z toho. Ale já jsem vám jenom chtěla říct, protože tady v davu často vídám mladé holky a mladé kluky a myslím si, že je důležité, aby to věděli, že není důležité, jaký máte úsměv, jestli máte křivé zuby, jestli máte zlaté zuby, jestli máte rovnátka, jestli nemáte zuby. Nejdůležitější je, že máte důvod se smát. A to je hrozně důležité, protože ne každý ten důvod má. Tak vám jenom chci říct, abyste si nikdy nikým nenechali vzít váš úsměv. A vždycky mysleli na to, že se spousta duší v minulosti spojila na to, abyste vznikli. Takže nikdy o sobě nepochybujte, jste krásní takový, jaký jste. A vždycky budete, že budete dobrými lidmi. OK? OK. Úsměv je jak otisk duše, beze slov vše napoví. Tak jak úsměv Mony Lízy, bez nutí vše vypoví.
Když bych dokázala dát vám kousek toho, co teď prožívám.